Zimu jsme vám odnesli, léto jsme vám přinesli. Říkadlo, se kterým o víkendu procházeli děti městy a vesnicemi na mnoha místech naší země. Tradiční folklorní zvyk vynášení smrtky a vítání jara dodržují také ve Trdonicích. My jsme začali vynášet smrtku ve spolupráci s folklorním kroužkem z mateřské školky, já nevím, to může být 9-10 let. Prostě jsme se dohodli, že zkusíme obnovit takový nějaký starý tradiční zvyk a volba teda padla na tu smrtku. Sejdeme se s dětmi v parku, trošku si něco řekneme k tomu, proč ten zvyk, jak to, z čeho to pochází, proč se to jmenuje smrtka, že vlastně je to takový symbol zimy. No řekneme si, kam půjdeme, co budeme dělat, snažíme se těm dětem trošičku přiblížit tady ten zvyk. Děti společně s rodiči prošly vesnicí a na jejím okraji u řeky Kyjovky smrtku odstrojili. Po symbolickém rozloučení se zimou si pak naspět do vsi nesli vlastnoručně nazdobené vrbové větvičky, takzvané létečko. S říkadly a písničkami dorazili až do budovy staré školy, kde byla k příležitosti zvyku vynášení smrtky otevřena výstava starých hraček. Aby jsme se trošku zmodernizovali, tak místo chození po obci a koledování se každý rok snažíme vymyslet nějakou malou tematickou výstavku. Máme tady hračky, možná bychom začali tam v tom koutku od nějakých 40. 50. let přes 60. až vlastně do současnosti. Organizátoři připravují doprovodný program přiloučení se zimou každoročně. Mají tak možnost vychutnat si spolu s dětmi vítání jara o to intenzivněji.